Takže čau lidi, dneska si zahrajeme takový letadla. Už jsem to trošku hrál, to zase jako jo. A začalo mi to docela bavit, no tak jsem si to jako docela chtěl natočit to video. A lidi, dejte prosím like a odběr a jdeme na video. Nějaký křídílka si tady koupíme. A to letadlo už je jako hodně dobrý a už jsem dal docela hodně metrů. Ježišmarja, já jsem se rozsekal hnedka na začátku. Co to je za fail? A to totální, jako, že se prostě rozsekám hnedka na začátku, to není snad normální, ne? Lidi, řekněte mi, kdo by se rozsekal hnedka na začátku. Asi já, jako největší nubák. Lidi, já vím, že jsem noob, ale to je mi jako docela jedno.